Mamka koupila bater. Moje máma. Budu v televizi, sakra. Budeš v telce? Jak jsi v telce? Moje máma. Pojď, Kubo. Pojď. Kačeno vypadí tam. Jo, Kačino vypadí. Kačko máš tam. No. Další, začínáš. Hula jsem chtěl. Hula. Hele, to někam příště zapojíme. Chtěl jsem Sakra. Pojď, mamka vzala baterky. To je tutový. Byli tu školy. A to nějak, musíme přece jenom ještě něco známe. Horká pláž, taková šťouště, no v sobě máš. Není vás slyšet. Horká pláž. Ty jo, žádný publikum. Ještě jednou popředu. A nejsme. Jsme. To je. Co to bylo? Max, zapojíme chráky. Hula. Co? Hula. Ne, žádný paparazzi. Kameramani! Paparazzi! Hula. Ne, ty dělej. Já vím, že jsem lepší než dělej. Jako vedeš mi nejkačku? Tak trošku. Tak trošku. Tady ví má Matěj. Matěj! Dej mi korunu! Hula. Zaspívejte něco. Počkej. Korunulace. Mama šel ti na krále. Ty máš tak velkou hlavu. Ne, už je to starý, musíme mít něco nového. Kuba tam nevleže a za chvíli tam bude, no? A Kuba je tu. Ne, už musíme říkat. Tak. A ještě jednou. Tak tam není vidět.